Po vítězství 4-3 v Prostějově nastoupili hokejisté AZ-u v tmavém o pouhé 3 dny později proti stejnému soupeři na domácím ledě a jejich enormní snahou bylo zvítězit i doma a potvrdit tak vedení ve druhé lize skupině Východ. Utkání dvou prvních týmů tabulky přineslo i tentokrát hezký oboustranně útočný a do poslední chvíle napínavý hokej. Obě mužstva od začátku rychle bruslila. První gól střelili hosté, ale pro posunutí branky nemohl být uznán, což se opakovalo v první třetině ještě jednou. To ale bylo tentokrát klasifikováno jako úmysl a domácí brankář Daneček za to obdržel 2minutový trest. To už ale bylo za stavu 1-0 pro domácí, když na začátku 9. minuty prostřelil domácí kapitán Jiří Krysl od modré vše, co mu stálo v cestě a svým letos 3. gólem zajistil domácím vedení. Hosté o 3 minuty později vyrovnali a tak do kabin po první třetině se odcházelo za nerozhodného stavu 1-1. Podařilo se nám to, Štefi to posunul nahoru, já jsem trochu s tím bíjel, chtěl jsem obsadit toho hráče, povedlo se mi to trefit. Prostě vynikající soupeř, protože mají hodně přesilovek, což my jim umožňujeme některýma zbytečnýma vyloučeníma a tam jsme od nich trestáni, oni opravdu hrajou přesilové hry výborně a pokud chceme porazit, tak nesmíme být vyloučováni. I ve druhé třetině se hrál svižný hokej. Na obou stranách došlo k několika vyloučením. Prostějovští hráli dokonce 11 vteřin 5-3, ale vše bylo bez brankového efektu. Hrálo se s velkým nasazením a obětavostí, na což doplatili šrámy a bolestivými údery domácí Erimil a hostující Zachar. Druhá třetina gól nepřinesla a tak diváci čekali, s čím domácí vyrukují do závěrečné části. Třeba se trošku soustředit v těch přesilových hrách, které jsme měli, co jsme neproměnili, kluci makají, ten tlak tam do té brány je, takže jenom aby to tam spadlo a aby se to uvolnilo tím. No. Bylo zřejmé, že utkání bude už asi jen o 1 gólu, obě mužstva se soustředila, aby hlavně neinkasovala. Až najednou v 49. minutě Patrik Grimmel, aniž by to zachytila kamera, vymetl šibenici prostějovské brány a místo toho, aby bylo rozhodnuto, teprve vše vlastně začalo. Přišly 2 přesilovky hostů a rázem bylo všechno jinak. Z 1-2 otočili na 3-2. Když svým 4. gólem v tomto dvojutkání přispěl vynikající prostějovský Korhoň, mimochodem nedávno ještě extraligový hráč Třince i Vítkovic. Naštěstí trvalo domácím jen něco málo přes 2 minuty, než se na ně usmálo štěstí. A s jeho notnou dávkou se podařilo Martinovi Balčíkovi v přesilové hře srovnat na 3-3. Do závěrečné sirény se už nic nestalo a prodloužení kýžený gól ani pro jedno mužstvo nepřineslo, takže nakonec rozhodovali samostatné nájezdy. Začínali domácí. Jako první se rozjel Robert Najdek, klička do backendu a 1-0 pro AZ. Hostující Černý zkusil vystřelit, ale Daneček byl na místě. Petr Prokop byl druhým havířovským hráčem v pořadí a perfektní kličkou rovněž překonal prostějovského brankáře. A protože v zápětí Korhoň svůj nájezd neproměnil, bylo vše jasné a domácí se mohli radovat. Vítězstvím za 2 body upevnili svoji pozici na čele východní skupiny 2. ligy po její čtvrtině a mají 2bodový náskok před 2. Přerovem a 3. Prostějovem. A jak hodnotil utkání domácí trenér Tomáš Potěšil? Já se to teďko těžko hodnotil, že jsem plný emocí, ale my jsme ten zápas, já si myslím, že soupeř vytřelil asi 11krát za celý zápas, jednou nám ujel 2-1 a 2 goly nám dal v přesilových hrách, s čím jsme faulovali v útočném pásmu, to znamená úplně zbytečné fauly, takže hráči si musí uvědomit, že dneska přesilovky rozhodují zápasy a my uděláme zbytečné fauly v útočném pásmu, takže to mě mrzí, na druhou stranu zase mě těší, že jsme ten zápas srovnali a ten 2. bod urvali, ale s tím jsem prostě nespokojen s těma faulama. A my jsme věděli, že prostě má ty přesilové hry, protože to čteme, že dávají goly v přesilových hrách. No, bohužel, prostě, pokud si to hráči neuvědomí, poslední 3 zápasy, když vezmu Valmes i dneska, ovlivnili naše zbytečné fauly.